Čusá lidičky, dneska tu máme poslední mystery box z Minecraftu a ten se teda správně jmenuje Platinum. Platinum, žádný Diamond. Diamond ještě je, ale ten my nemáme. To je moc drahý. Přesně, ten už je fakt drahý. Jako. Tady tenhle nás vyšel na 1200 korun. Ukážu mu, jak je obrovský. To je obrovský. Je tady Platinum. Přesně tak. Takže kdyby nevěděli, Kerži, o čem mluvíme, tak se podívejte na videjko předchozí. Už jsme vám to ukazovali v jiném žurii, já už vám to nebudu ukazovat, je to strašně velký a těžký. Jo, přesně tak. Takže ho jdeme rozbalit? Jo. Tak pojď na to. My se nebudeme koukat, ani ty nevím. Ne. Já to jenom. Tak zvedí to, ohni to, víc, ať to nevidí pořádně na tu kameru, ukáž to. Tak co říkáte, koupili byste si ho za ty prachy? Tak to hned zjistíme. Počkej. Jsem tady dělal kameru. Kolik toho tady je? Ty brďo. A zase označky. Tak to je mazec. Zase označky. Označky, ty nesmí chybět. A zase jsme dostali ten poukaz. A zase máme poukaz, už máme 3 kila ušetřené. Paráda. A co to máš? Tak ji rozdělej. A vypadá takhle. Taková krásná kiltovka. Jo, plnej diamantu, král. Jo, král. Tak. Super. Tady to asi bude mikina. Fakt? Hm. Jo. Dobrá, hej. To bude super. Ty brďo, tak to je drsná mikina. To je mikina. Úplně o, vidíte, úplně nádherná mikina, krasavec. A tady něco vypadá ještě takhle. Jo, a co to asi je? To je tričko. Další tričko? Ještě tak vidím. Super. Takže vypadá takhle. Krásné tričko. Kdyby se mi také. Farmas, že? Jo. Super. Ještě si koukneme na ty označky. Ano, ukáže mě samozřejmě. Jenom nám přibylo tohle, ale jsou tady... Musím to skoro vidět. Srdíčko. No, a prasátko. A, potom, a to už máme. A diamant už máme, jo. To nevadí. Takže máme srdíčko nové. Super. Ale máme zase více věcí. No a tam kupon. To je super. Jo. Že? Kšiltovka krásná, tričko, mikina. Kupon 100 kilový. Asi že? Si tu mikinu dám. Jo, jasné. Jasné, půjdeme k babičce montovat světlo, tak si vezmeš nové oblečení. Paráda, super. Tak a teď se jdeme kouknout. Přesně tak. Mystery Box vychází na 1199 korun. A Max včera teda zjistil, že pod tím Mystery Boxem jsou vlastně informace, co tam zhruba je a za jakou cenu, že? Podle mě tady budou lepší věci. Jo, takže 100% v tom má být mikina, což no, jasné, tu to máme opravdu. Teď tam má být 60% tričko, to, což to jste opravdu dostali. Takže tohle musíme... A to stojí 759 korun. Přesně, už to tam bouchal, 759 korun mikina, tričko 300. Je 379 korun. To je 1100. To už máme skoro to, plus ty odnačky. To je nějaký... To bylo 105 korun dohromady, 3. To tak je to už jsme, přes, že? Je. A ještě kšiltovka, že? Kšiltovka a to tam asi nebude. Kšiltovka... Tady nejí, plus pouka slevový stovka, no, ještě musíme připočítat. Tak a kšiltovku to nemáme, to je zajímavé. Takže musíme vyhledat. Jo, tak počkej, jak tomu dám? Ale tahle plus. Kšiltovka je hezká. Přesně tak. Kolik zhruba vychází? 299 korun, no, to je jasné. To je jasný, to je jasné. Ty máš ten styl, ano. Akorát tam materiál. Mm-hmm. Takže 299 korun, souhlas? Jo, souhlas. Takže plus... 100. To už jsem tam dal. Jak si povídal. Takže je to 1642 korun, minus 1199. Bůh, 443 koruny na tomhle. Mystery boxe jsme vydělali, to je úplně paráda. Ale vidíte, co? My máme tyhle dvě, takže můžeme si něco koupit v tom e-shopu. Nemáme 3 náhodou? Ne, 2. Jo? Jo, 2 máme.
Dobře. Takže můžeme si... Já budu se hádat tentokrát. Za 200 korun třeba, nebo za 100 korun si můžeme něco tady koupit. Jo, přesně tak. Ale doufám, že nebude něco za hodně. No, musíme pouvažovat, co z toho vybereme pěkně v klídu, nebudeme to takhle tlačit na sílu. Jo, takže tam něco rozumného vybereme a využijeme ty slevové kupony rozhodně. To se nemusí fejt bát, že bychom je neutratili u nich. No a tím pádem vlastně tohle bylo poslední teda ten Mystery Box Platinum a zítra máme ještě Fortnite. Jeden a je to Fortnite Silver, co to je Mystery Box, že? Jo. Takže ještě zítra se naposledy uvidíme, tak se mějte. Čauko.